Mix Nutrition. Dobrý den, u mikrofonu Honza Kavlír pro eSlabs. Nacházíme se v Žilině na Mozovány klasy 4 a povedlo se mi odchytit tady k mikrofonu Borise Oravu, českého závodníka. Borise, prosím tě, představ se divákům, kteří tě třeba ještě neznají. Takže zdravím scénáře eSlabs, jsem český závodník a jsem tu mistoče v 2012. A teďka jsem odstartoval jarní sezónu tady právě na Mozovány klasy, takže uvidíme. Super, v jaký kategorii budeš soutěžit a jaký jsou tvoje ambice? Klasická kulturistika na 185, což tady je nejnabitější kategorie. Skoro 30 závodníků, myslím, co jsem koukal, tak to bude hodně drsný, jo. Ambice, uvidíme, teďka trošku je jiný postup, ale myslím si, že to bude určitě lepší než naposled. A ambice je jako stát se do finále a pak se uvidí. Dobře, je tady to tvoje soutěž, na kterou cílíš přípravu, nebo budeš cílit přípravu na jinou soutěž později v sezóně? Tak hodně celé z té Evropy ve Španělsku za dva týdny. Předtím vlastně ještě naše mistrovství České republiky. Takže je to první soutěž, budu to jako takovou testovací, jednak mýho postupu, ale taky testovací soutěž jako formy před tím cestě Evropy. Když zmiňuješ ten tvůj postup, jak jsi měl přípravu proti předchozím ročníkům, předchozím letům a co očekáváš od tady toho postupu? Tak díky do účastí na mistrovství světa, jsem viděl, jaká je světová, poznal, jaká je světová úroveň. Takže jsem měl tuto přípravu tvrději, zlepší, mimo svěžní formy než naposled. Když jsem byl tvrdší a ještě chystám trošku jiný postup úplně v závěru, což uvidíme, jak to bude dneska vypadat. Dobře, já ti moc děkuju za rozhovor a přeju ti hodně štěstí. Díky. Dobrý den, u mikrofonu Honza Kavlír a povedlo se mi odchytit Andreje Hlinku, slovenského závodníka. Doufám, že nám dá hezký rozhovor. Ahoj Andrej. Čau. Mohl bys se prosím divákům trochu představit a říct nějaké tvoje úspěchy z minulosti? Volám se Andrej Hlinka, soutěžím klasické kulturistiky momentálně nad 175. Normálně soutěžím v kategorii do 180 cm. Moje úspěchy jsou zlatá medaile na mistrovství Evropy, dvakrát jsem byl třetí na mistrovství světa v klasické kulturistice do 180 cm. Jsou hodně moc pěkné výsledky. Jaký jsou tvoje ambice na tady té soutěži a kde tě vlastně můžeme vidět pomozovány klasy? Ambice je co nejvyšší. Myslím, že připravil jsem se pomozovaný slovně. Uvidíme podle toho, že jaký klasy přijdou, takže jsou spojené kategorie, že budou vlastně kategorie do 180 na 180. Spotřeci bude dost veľa, tak uvidíme. Klasiky je to také dost vyrovnané, takže je tam ten váhový limit, takže tam člověk může být klidně prvý a je šestý a je desátý. Takže uvidíme podle konkurencí. A předpokládám, že tady ty závody by pro tebe měly konkurence na mistrovství Evropy, je to tak? Keďže jsem nevěděl, že či to soutěž přijdem, vůbec jsem nekonzultoval nějak s štátnými trenérmi, či by som vyšel, nezúčastňoval jsem se reprezentačních zrazů. Nevěděl jsem, že či prídem vůbec na soutěž, či mi to čas dovolí. Ta soutěž nakonec přišla, forma gradovala, išlo to poměrně solidně, to jsem se věděl na to soutěž připravit. Čo bude po této soutěži, ještě nevím, uvidíme, zhodnotíme. Ale vysloveně nikdo mě neoslovil, že by se mali na mesto za Evropy. Já jsem s tím nepočítal. Skoro si myslím, že asi ne. Chcem uvidit, co bude potom. Já ti přeju hodně štěstí tady na závodech, ať se ti vydaří ta forma, jakou očekáváš, a je třeba placka nebo první místo, to už se uvidí. Dobré, děkujeme pěkně. Ahoj, mikrofonu Honza Kavalír a mikrofonu tady se mnou stojí Milan Čádek. Ahoj, Milane. Ahoj. Co tady tak děláš na Mozovány Classic na Slovensku? No, jelikož jsem původně chtěl startovat a závody, ale online, protože to nevyšla tak, jak by měla, tak tady na online vlastně jsem na stánku, tady na stánku Lanaxu a čekám tady na panoušky a tak rádi si budou. Už se tady určitě na soutěž, protože mě to zajímá a je to taky zkušený. Já vím, že máš docela silný týmový kolegy, tak řekni divákům, že to bylo ještě na stánku dneska, nebo je to pravda?
tak dneska nebo zítra nevím, jestli budou, protože zítra závodí právě dvě holky, tam Nikola Vítrová, takže to má vlastně profičky, zítra mají profičky soutěž, takže nevím, jestli dneska budou mít energii sem dojít a zítra budou na pódiu. A tady by se na výsledky ptali. Já jsem tak zpátky k tobě. Větě vás to letos teda diváci uvodili, že tady na stranici zbývá, bude za soutěž, ta ambice a jaká bude to na výsledky. Tak to uvidíme, že je za měsíc v Praze na Materskou linku. Myslím, že jsou vrchy směřují celou tu přípravu a to jsou ambice přijít co nejlepší formě, prostě dotáhnout tady do něho. Takže to dopadne vše. Co se stalo dál? No, že to bude olympiáka, se kdy bude ta olympiáka. Vlastně připraveného závodníka Romana Vorečena. Ahoj Romane. Čau, zdravím všechny. Řekni, prosím tě, o sobě něco divákům, protože to, co jsi tady předvedl, to si zaslouží jakože pozornost. Takže prosím tě, něco o sobě, závody, jaký máš za sebou, kolik vážíš. Připravovat mě velmi těší, že má někdo tak to ocenil. Jsem strašně šťastný, lebo to je vlastně na semifinále. Ještě ani nevím, či se vůbec dostaneme do finále. Či doufám, že hej. To se dozvíme za krátko, nevím, jak to bude dělat. No v podstatě, já se jmenuji kulturistiky už nějaký
čtvrtý, pětý rok. Já už jsem začal soutěžit prým, vlastně to bylo 2009, co mám připravený. A mám šťastně, že se mi podarilo vyhrát. Zde jsem byl takže mal jsem jistý postup do finále. Mal jsem čas začát točníka, ale ukázal jsem to šlo mi to. Potom jsem šel na rok do juniorky a vlastně doteraz jsem vyhrál. Poslední rok tento rok. A podarilo se mi vyhrát mistrovství Slovenska dvakrát. A vlastně na mini vás v juniorky, a jsem to druhý. Vlastně možná, že v měsíci bylo před dvěma roky, jsem byl 7 v juniorky. A minulý rok jsem vynechal. Teď možná to je důvod, protože se mě vůbec nepočulo za ten čas. Ale já jsem cvičil, spal jsem. A kulturisti do 80 kg. A všechno, co jsem dělal, je jesenné sezóny. My jsme na tebe koukali z jedné z předních řad, ta forma, kterou si předěl, byla úplně úžasná. Ze 30 metrů bylo vidět napruhování z nejistí. Víš asi, kolik svalů si nabral od posledního roku mezi dorostenci do současnosti? Od dorostenců je to už dobře. Vlastně. Myslím, že jsem byl 17, která jsem 22, čo je asi půl roku. Více půl roku. Na první soutěž jsem měl 77 kg a teraz musím mít 92. 92 kg. Čo nie je moc velký rozdíl, tam je to pár kg za rok. Ale myslím, že jsem spokojený. Čože nie je to potom forma ještě. Ale já jsem spokojený. Já to berem jako cestu. Takže mám plány je dost velká do budoucna. Takže myslím si, že jsem na tom soutěži. Zmínil jsem soutěže, ale to snad posledný, jaký soutěž plánuješ? Chtěl bych se konečně nějaký mezinárodní soutěž účastí. Vlastně jsem se viacerokrát pokoušel, nikdy se mi to nikdy podařilo, ale jsem byl velmi blízko, jsem byl na zrazy, ale že si udělal také, co by překazalo pracovat, ale bude to tak, že mi to má být. A ten rok jsem se chcel svět dočasný dvoč, když mělo kilo v Madridě, alebo možná máte to včasný, uvidíme. Já si myslím, že můžeš uvažovat o jakýkoliv soutěži, protože forma i tvary na to jsou. Máš taky ambice mezi muži, nebo to ještě neřešíš? No samozřejmě, akurát mám v pláně si dát ještě rok pauzičku, navrát nějaké svaly, aby jsem se tam nestratil. A potom samozřejmě pokračovat příjemně, že od pauzičky. Akurát chcem se troška s viditami, kým jsem první přijím. Troška ukázat, že něco tam je, tam nějaká vizia, ale o tom je pokud viziu, mám presnou do věce. A jsem všechno úplně společně čokoliv, aby jsem to naplnil a dotěl věci. Jak dlouho trvala teda ta tvoje poslední příprava na poslední týdny? No je vlastně dost krátké. 9 týdny. 9 týdny. Ukážeš nám nějaký pozy na kameru? Sam. Děkuji vám pěkně, čauku.